Celý svůj profesní život jsem věnoval práci pro naši zemi. Na Pražském hradě, jako velvyslanec a jako senátor. Každý den jsem v kontaktu s živou politikou. Umím vyjednávat a řešit problémy. Vím, jak si naše republika stojí a v čem naši občané potřebují pomoci. Se mnou se na Pražský hrad vrátí důstojnost, aktivita a ochota pomáhat. Jsem Pavel Fischer a jsem připraven být váš prezident.